Petr Veslák. Děkujem. A já se nebudeme dlouho mluvit. A normálně užijte si to. Byla to krátká práce, ale myslím, že stála. Byla to práce, pravda to řeknu. Byla to práce vlastně 2měsíční a to potom, co mi... I o to intenzivnější. Když mi Valerie zavolala, že pan René onemocněl, o to jsem raději, že ho tu vidím. Začnu zkoušet představení, které je o komunitě. A já jsem to chtěla. Chtěla jsem, ať jsou lidé spolu, ať se poslouchají, ať se vnímají, i když se nemají rádi, například. Ale ať jsou schopni nám to nějakým způsobem předat. Přesně, ať jsou schopni fungovat spolu další 3 roky. Minimálně. A potom dál a dál a dál. Už je zase jaro. Veškeré jarní kouzlo však nedokáže přebít bídu panské farmy. Na kdysi rozkvétající statek a jeho pana majitele, pana Jonese, přišly zlé časy. Pod bídou nesnází, které si sám přivodil, se dal pan Jones na pití. A mimochodem, Bůh mi dal ocas, abych mohl odhánět mouchy. Ale já bych byl mnohem raději bez mouch i bez ocasu. A... Patvory nerozraný. Všichni žerete jak prodržený. Zase si se požral jako
soudruzi a soudružky. Děkuji vám, že jste přišli. Již s vámi dlouho nepobudu. Ne, to neříkej. Ale soudruzi, všichni jsme smrtelní. Než však zemřu, musím vám předat to, co jsem poznal. Naše životy jsou bídné, upracované, krátké. Narodíme se a dostaneme nažrat jen tolik, abychom nechcípli. A jakmile nám dojdou síly, je náš život krutě ukončen. Ale je takový řád přírody? Ne, soudruzi! Skoro všechen výtěžek naší práce nám berou lidé. Tak proč žijeme v tak bídných podmínkách? Že člověk je jediný tvor, který konzumuje, aniž něco vytváří. Nedává mléko, nesnáší vejce, neutáhne pluh. Proto odstraňme člověka a naše hlavní příčina bídy a upracování zmizí. A to je moje poselství, soudruzi. Revoluce! Revoluce. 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 Nevím, kdy přijde. Dříve či později zvítězí spravedlnost. Předejte toto mé poselství těm, kteří přijdou po vás. Všichni lidé jsou nepřátelé. Všechna zvířata jsou si soudruhy. My taky? Krysa. Klid. Klid. Ještě jednu věc si musíme ujasnit. Jsou divoká zvířata třeba jako krysy naši přátelé? Mně krysy nevaděj. Mně taky ne. Krysa je krysa. Hlasujeme. Kdo je pro, že krysy jsou soudruhy? A kdo je proti? 8 pro a 2 proti? To není možný. Kočka hlasovala dvakrát, pro i proti. No a co? To je jedno. Většina byla pro. Každý, kdo má 2 nohy, je nepřítel. Každý, kdo má 4 nohy nebo létá, je přítel. A pamatujte si, že ani v boji proti člověku se mu nesmíme začít podobat. Dokonce zvítězíme-li nad člověkem
nesmíme napodobovat jeho zvyky. Žádné zvíře nesmí nikdy bydlet v domě, spát v posteli, nosit šaty, pít alkohol, kouřit, obchodovat a především žádné zvíře nesmí nikdy zabít jiné zvíře. Všechna zvířata jsou si rovna. Teď vám, soudruzi, povím, jaký jsem měl včera sen. Když jsem byl ještě malé celé, slýchal jsem píseň. Teď se mi v tom snu vrátil. Ale ráno dál zůstává s touto krajinou. Vytí zima, mráz, strach a hlad, ty ať pominou, ať už pominou, ať se tvá ztracená chuť k jídlu zase k tobě navrátí. Věřím navrátí.
Šla pryč. Co to znamená? Co krávo? Krysy opouštějí potápějící selo. Já jsem tady. Kdo nás nakrmí? Nakrmí nás kdo? Soudruzi! Soudružky! Správný revolucionář musí umět číst znamení doby. A tato znamení nám říkají, že den zúčtování se blíží. Ptali jste se, kdo nás nakrmí? Buď to nikdo, nebo se nakrmíme sami. Jak sami? Ve stodole je přece spoustu žrádů. Stodole je zavčená, je stodole Soudruzi! Já bych mohl vykopnout vrata. To pro mě nic není. Ale bylo by to správné. Vždyť by to byla krádež. Ale když vám Jones bere vaše mléko a vaše vejce a prodává vaše děti, to snad není krádež. Skvělé, soudruhu, skvělé. Boxere, boxere. My jsme připraveni. Velitelem farmy se stává Kuliš. Jakmile vniknou do dvora, oni jim odříznou ústupovou cestu a my ostatní před nimi budeme ustupovat až za kraj. Zaním se pak sformujeme, připravíme do útočné linie a vyrazíme do protiútoku.
jsem nechtěl nikoho zabít. Ani člověka ne. Soudruhu, toto je naše další velké vítězství. Byl jsi skvělý, soudruhu. Soudruzi, navrhuji, abychom na počest této velké bitvy, která se do naší historie zapíše jako bitva o Kravín, zavedli řád za statečnost. Zvíře hrdina první a druhé třídy. A já navrhuji, aby řád za statečnost zvíře hrdina první třídy byl udělen soudruhu Kulišovi. A já navrhuji, aby byl řád zvíře hrdina udělen soudruhu Boxerovi. A já jsem opravdu nechtěl nikoho zabít. Ani člověka ne. Soudruzi! Soudružky! V tuto slavnostní chvíli bych vám chtěl všem moc poděkovat, soudruzi. První soudruh byl nejen velký inspirátor zvířecí revoluce, ale rovněž hluboký myslitel a teoretik. První soudruh zemřel, ale jeho učení, které jsme se soudruhy Kulišem a Pištíkem dále rozpracovali a nazvali animalismus, nazvali animalismus, je možno shrnout do několika bodů, které vidíte zde. Každý, kdo má 2 nohy, je nepřítel. Ale co my? Každý, kdo má 4 nohy nebo má křídla, je přítel. Žádné zvíře nebude chodit oblečené. Ale to mé stužky. Stužky je nutno pokládat za oděv, což je znak lidí. Žádné zvíře nebude spát v posteli. Žádné zvíře nebude pít alkohol. Žádné zvíře nezabije jiné zvíře. Všechna zvířata jsou si rovná. Tak, soudruzi, ale toto si pamatujte. Toto je ustavení naší farmy, která se ode dneška jmenuje Farma zvířat. Ať je revoluce! Svoboda! Ať je svoboda! Ať je svoboda! Ano, všechno. Máme taky naše, taky naše vejce, taky naše vejce. Dobře si všímejte kobily moliny. Proč? Chová se jako člověk. Soudruzi, já bych potřebovala podvět. Já to dělám. Ne! Její vemeno potřebuje patřičné zacházení. Pás nechty našich vepřů k tomu vyhovují nejvíce. Než jsme si to stačili uvědomit, bojovali jsme a zvítězili. Panská farma byla naše. Třeba, že od naší slavné revoluce uplynul již nějaký čas. Mnozí z nás se stále ještě neosvojili základy animalismu. Například pro slepici a pro krávu byl text 7 přikázání příliš složitý. Pro ně jsme základy animalismu zkrátili do jediné věty. 4 nohy dobré, 2 nohy špatné. Nějaký čas šlo všechno dobře. Než jsme si všimli, že se nám ztrácí zásoby jablek a mléka, které si prasata rozdělila mezi sebou. A... Molino! Musím ti něco vážného říct. Viděl jsem, jak tě dnes ráno hladí čelednice sousední farmy.
To není pravda. Nehladil mě. Molino, podívej se mi do očí. Dáváš mi své čestné slovo. Nehladil mě. Podívej se na mě. Stydím se přiznat, že jsem tě sledoval. I když soudruh Napoleon říká, že za takové věci se stydět nemáme. Soudruh Napoleon vždycky pravdu. Ty jsi to řekl Napoleonovi. Zatím ne. Ale ty stužky vyhodíš. Cukr. Slyšeli jste to? Napoleon se pohádal s Kulišem. Kuliš chce stavět větrný mlýn a Napoleon je proti. Za chvíli se o tom bude hlasovat. Co to mluvíš? Naše vedení je jednotné a svorné. Za to tvé vedení je dlouhé. Svolávám mimořádnou schůzi, na které se podporuje návrh soudruha Kuliše. Stavba větrného mlýna. O návrhu se pak ještě bude hlasovat. Soudruhu, pohleďte na támhleto návrh. Je to nejvyšší místo na našich pozemcích. Máme zde nějaký zvláštní užitek? Nemáme. Ale mohli bychom mít. Právě zde by mohl stát větrný mlýn, který by poháněl dynamo a dával nám elektřinu. Elektřinou by se pak svítilo ve stáji a v zimě by je vyhřívala. Dále by poháněla cirkulárku, řezačku, píce, šrotovník a elektrické dojení. Nechme těžkou práci strojů. A zvířata se pak budou moci rekreovat u potoka, či vzdělávat čtením, nebo konverzací. Soudruzi, já nepopírám, že nás čeká těžká práce. Kameny bude třeba opracovat a postavit na sobě. Dále budeme muset sehnat dynama a kabely. Ale když se do toho dáme a vezmeme za práci, vše může být hotovo za rok. Pak se však ušetří tolik práce, postačí, budeme-li pracovat pouze 3 dny v týdnu. To je všechno hezké, soudruhu Kuliši. Ale naším úkolem je zvýšit produkci žrádla a ne zaobývat se stavbou trapného mlýna, větrného mlýna. O návrhu se teď ještě bude hlasovat. Chce snad ještě někdo něco říci? Já! Je to všechno nesmysl. Nikomu z vás nedoporučuju, aby hlasoval pro. A později, soudruzi, bude elektřina pohánět brány, nohy, rádičky. Tak, soudruzi, ode dneška ruším všechny veřejné schůze. Všechny informace vám bude sdělovat můj mluvčí. Nikdo si neuvědomujete lépe než soudruh Napoleon, že všechna zvířata jsou si rovna. Byl by šťastný, kdyby vás mohl nechat rozhodovat. Ale vy byste se někdy mohli rozhodnout špatně. Představte si, že byste se rozhodli pro Kuliše. Pro toho Kuliše, který se dnes tady před námi zjevil jako sprostý zločinec! Ale v bitvě u Kravína bojovala statečně. Statečnost není všechno, soudruh. Důležitější je loajalita a poslušnost. Jak říká soudruh Napoleon. 4 nohy dobré, 2 nohy špatné. Správně, soudruh. Je vidět, že vám to revolučně myslí. A žrádlo dál zůstává s touto krajinou. Vidí zima mráz, strach a hlad.
v tuto slavnostní chvíli bych chtěl předat tuto kytku naší profesorce paní Epikaridis.